gonna run out. Do you swear that you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? That you haven't used too many toilet or too much toilet? Ajojí. Tak, doufám, že to funguje. Utestujeme. Tak, doufám, že to funguje. Dobrý. Dáme jde.
Tak, snad neuslyšíte nějaký, nějakou ozvěnu nebo něco takového. Ahoj, true gentleman. Vítám tě, taky ti přeju hezký večer. Tak, o co dneska půjde? O co dneska půjde? Na pozadí vidíte obal knížky, kterou vydali Movie Zone. Pokud znáte tuto webovou stránku Encyklopedie fantasy filmu, oni vydali v podstatě už čtyři tyhle ty knížky. Encyklopedii fantasy filmu, encyklopedii komiksového filmu, encyklopedii akčního filmu a potom jednu, která se jmenuje Továrna na sny, která nahlíží do takového zákulisí kolem Hollywoodu natáčení filmu. A já jsem samozřejmě tuhle knížku nemůže mi doma chybět. Encyklopedie fantasy filmu. A dneska jsem si říkal, protože minule jsme rozebírali nový film Dungeons and Dragons před zlodějů. A těch fantasy filmů není úplně hodně, přestože poslední dobou to tak docela vypadá, ale spíš se rozjíždějí seriály, kterých je docela dost. Byl tady vlastně Hra o trůny, potom přišel Zaklínáč, potom jsme tady měli Prsteny moci, přišlo Kolo času, potom se tady objevují takový ty young adult, jako je třeba Světlo a stín, myslím, že se to jmenuje, a pak ještě několik dalších, nemám všecko nakoukaný. Takže těch seriálů se vyrojilo poměrně dost, ale u filmů, pokud se budeme bavit o takovým tom čistokrevným fantasy, tak je to o něco slabší. A když jsme minule rozebírali ten film, tak samozřejmě existuje starší verze filmu Dungeons and Dragons, která je z roku 2000. A o něm mluví spousta lidí. Byl špatný, i když já jsem si docela užil, mě fakt tenkrát v ty pubertě bavil. A do dneška se na něj fakt jako v takovém tom guilty pleasure stavu rád podívám. Prostě to je takový typický fantasy bečko. Ale o něm jako slyšela spousta lidí a mluví o něm, ví o něm. Nicméně už málo kdo ví, že existují další dva díly tohohle filmu. Dračí doupě 2, Dračí doupě 3, který kvalitativně teda ještě klesají. I když třeba ta dvojka mně přijde lepší než jednička, protože to je takový víc low fantasy. A není to tak epický, tudíž ten průser v tom není tak vidět. A trojka to už je vyloženě fantasy C-čko, možná D-čko. Takže já jsem si říkal, že bychom mohli zabrousit do tyhle encyklopedie fantasy filmu a že bychom se mohli podívat, jaký poklady tam najdeme. Protože takovýhle fantasy B-ček z 80. 90. let je spousta, hodně z nich mám nakoukanejch, protože v pubertě nějak kolem toho roku 2000 jsem samozřejmě nakoukával, když jsme začínali hrát Dračí doupě, tak jsem nakoukával tyhle ty fantasy starý klasiky a pecky. A říkal jsem si, že možná hodně mých diváků, který nevyrůstali v této době, tak vůbec netušej, jaký poklady fantasy kinematografie se ukrývají někde na internetu, v hlubinách ulož to, nebo nevím, kde hledáte tyhle ty staré filmy, které už často jako ani nedávají v televizi samozřejmě, nenajdete je na Netflixu, takže někdy se horko těžko dohledávají. Nicméně, najít někde na internetu se určitě dají. A jsem právě zvědavý, co všechno tady objevíme. Takže já to zkusím tak jako projít, co všechno se v té fantasy encyklopedii nachází. Pokud vás zaujme, jak tu knížku samozřejmě můžete pořídit, koupit, nebo jestli máte, tak mě klidně napište, že tuhle knížku máte. Zajímá mě, kdo z vás si ji pořídil. Ale úkolem tohohle videa není, abych vám tady z ní předčítal, ale spíš sám se do ní chci ponořit. A zjistit, že tam najdu nějaký poklady, o kterých jsem sám třeba netušil. Filmy, o kterých jsem viděl, tak zkusím třeba doporučit, jestli to je dobrý nebo špatný, jestli to za to stojí. A uvidíme, jestli tam najdeme nějaký poklad, který skončí tím, že až do streamu tohle, tak si ho půjdu pustit. Jako je to poměrně tlustá bichle, takže to nebudu brát jako jeden film po druhým. Z několika důvodů. Má to 342 stránek. Takže i kdybych každý stránce věnoval minutu, tak bychom tady byli hodně dlouho. A hlavně spousta těch filmů nejsou to čistokrevný fantasy. Jo, najdeme tady i komiksárny, najdeme tady Star Wars, najdeme tady
Krotitelé duchů, najdeme tady k 300 bitva u Termopil, jo. Jsou to podle komiksu věci, takže úplně všecko není takovýto čistokrevný fantasy. Mortal Kombat tady mají, ale spousta z toho je a na ty, který za to stojí, tak ty bych rád zmínil. To znamená, jestliže koukáte na tohle video a nemáte úplně nakoukanou fantasy kinematografii, tak si vezměte tušku a papír, nebo si otevřete nějaký poznámkový blok na počítači nebo v mobilu. A ty filmy, které vás zaujmou, tak si poznamenejte, najděte je a zkoukněte je, protože jestli hrajete RPGčko, nějaký dračí doupě, jeskyně a draky, D&Dčko nebo cokoliv jiného, tak spousta těchto filmů je výborná inspirace pro vás, co se týká postav, co se týká lokací, co se týká kouzel, zápletek, pastí, prostě všecko, co pro RPGčko potřebujete. A já jsem to říkal už několikrát, že jestli chcete být dobrý vypravěč, tak musíte mít skvělou databázi. Tady v hlavě je databázi různých popisů, různých těchto těch věcí okolo, abyste dokázali pak z fleku, vy to nevymýšlíte. Vy v podstatě zahrabete ve své paměti v té databázi toho, co jste kde viděli, četli, hráli, ať už to jsou filmy, knížky, počítačové hry, komiksy, cokoliv. Nebo jste jenom viděli obrázky na internetu, to se vám v té hlavě ukládá a z toho pak taháte a skládáte ty věci, které používáte během vašeho vypravování. Jo, různě kombinujete, překrucujete, měníte, dáváte je vzůru nohama, aby samozřejmě hráči nepoznali, že kopírujete něco odinuť. Ale ta inspirace tam v té hlavě je a abyste tam tu inspiraci měli, aby tam ta databáze byla solidní, tak potřebujete nakoukat a načíst toho co nejvíc. Takže myslím, že dneska z ty fantasy encyklopedie vytáhneme víc než pár věcí, které za to rozhodně stojí a které vám přinesou hodně nápadů pro vaše hry. Nebo i pokud nejste PJ, tak si myslím, že vám to přinese spoustu nápadů třeba pro vaše postavy, které vytváříte. Jak tu postavu dělat zajímavější, jak jí dát nějaký zajímavý zázemí, jak jí dát nějakou charakteristickou vadu nebo nějaký typický prvek, který by definoval. Jo? Takže tímhle tím způsobem s tím můžete potom pracovat. Tak co se týká tyhle knížky, tak ona fantasy dělí na nějaký subžánry. Řekneme se je tady hnedka na začátku a potom se k ním budeme postupně dostávat v těch jednotlivých kapitolách. První tady máme dark fantasy, což je prostě ta temná drsná fantasy. Potom high fantasy, jsou taky ty epický vznešený záležitosti. Já vám dobře, oni tady mají to uvedené příklady, takže já vám k tomu budu říkat i ty příklady, ať víte třeba o čem se bavíme. Ta dark fantasy, tak to jsou prostě drsný temný fantasy s hororovými prvkama, monstrama, démonama. A jako příklad tady mají třeba Konstantína, což je teda, myslím, z části komiksovka. Potom high fantasy, ta vysoká vznešená, to je samozřejmě třeba Pán prstenů. Komediální fantasy, což jsou takový ty vtipný, humorný, v literatuře to samozřejmě. Hniloba, vítej! Hniloba, ten je ideální na dark fantasy. Princezna nevěsta, super, to je dobrý příklad. Tu doufám, že tady někde mít budou. Ale díky, že si sem napsal, přesně tak, jestli máte vaše vlastní tipy na skvělý fantasy filmy, tak to sem sázejte jednou přes druhý do chatu, ať doporučíte něco dalšího, co třeba v této knižce ani není, na co třeba si já nespomenu. A komediální fantasy ve filmu, tak třeba Monty Python a Svatý grál tady mají uvedený. Low fantasy, to je taková ta více realistická, syrovější fantasy, a jako příklad tady mají uvedenýho Highlandera. Magický realismus, což je fantazie taková mýtická, taková, tady to má jako snová, halucinační, jo. Tam není jistý, co je, co není skutečnost. Úžasný film, tady mají doporučený Faunův labirint. Ahoj, Jenda. Tak Faunův labirint je vynikající záležitost. Tam jako úžasně, jestli to točil, jestli nekecám, Guillermo del Toro. A jeho fantazie je neskutečná, co se týká těch monster a příšer a lokací a tak, to je úplně boží. Takže ten doporučuju, pak klasický žánr Meč a magie, tam nesmí chybět Barbar Conan. Pak tady mám zajímavý žánr, který jsem nikdy předtím neslyšel, Meč a planeta, což je subžánr, který se odehrává třeba na jiných planetách. V literatuře to bude Planeta Gor, třeba výborná série. A tady uvádějí Johna Cartera, což je taky film John Carter mezi dvěma světy, myslím, že se jmenuje. Pak je Meč a sandály, což je žánr, který se zabývá spíš takovou tou starověkou mytologií.
Antika, biblické motivy, takže tady třeba souboj titánů, ten starý, ne ten novej, starý souboj titánů, nepleťte si to, mohli byste litovat. Pak je tady moderní fantasy, což jsou taky ty moderní žánry, která se odehrává v současnosti. A tady jako příklad je Bright, což je fantasy, kterou si myslím, že můžete najít na Netflixu, hraje tam Will Smith ze současnosti a docela dobrá. Je to takový fantasy Bčko, ale není to špatný. Zdar bráčio. Pak pohádková fantasy, což hodně bude hraničit jako s klasickýma pohádkama, takže jako příklad tady mají Aladina, ale to je prostě jako prostě spíš pohádka. Romantická fantasy, ta by vás mohla třeba na chvíli vyděsit, že jako nemáte úplně náladu na romantiku, ale nebojte se toho, protože jako příklad tady mají například i Střábí ženu, což je luxusní fantasy filmek z 80. z 90. let. Ten je fakt špičkový. Jako kdybych měl jeden z těchto filmů doporučit, tak i Střábí žena by rozhodně byla v nějakých top 10 filmech, který doporučuji jako skouknout, pokud chcete načerpat nějakou tu středověkou atmosféru a s nějakýma magickýma prvkama. Výborná věc. Science fantasy, science fiction, například Star Wars. Jak je? Skvěle, co u tebe? Pak je tady urban fantasy, tam může se občas jako potkávat i s tou moderní fantasy. Mezi urban fantasy tady mají třeba uvedenýho Hellboye, což je opět film, který doporučuju, jestli se nepletu, tak to opět točil Del Toro. A Hellboy, opět se bavíme o těch prvních dvou dílech, ne o tom třetím novým remakeu. Takový trošku krvavý masakr pro malé děti. To, že jsi vylez z vany, asi nejsou úplně informace, které potřebuju. Doufám, že se aspoň oblíknu. Pak je tady východní fantazy, což je ta Asie. Mají tady jako příklad princeznu Mononoke, což je taková klasika z těch animovaných. Třeba Raya a drak byla podle mě výborná taková animovaná fantazy asijská pohádka. A westernová fantazy, kterou taky moc nevídáme, uvidíme, jaký další filmy tady k ní budou mít. Ale mají tady uvedenou třeba Temnou věž, což filmové zpracování je docela slabý. Nicméně je to klasická série od Stephena Kinga, knižní. Jo, takže pokud byste chtěli westernovou fantazii, tak knižní série od Stephena Kinga, Temná věž, Pistolník. Dobrá věc. Je pravda, že jsem to jako nedočet, když jsem to čet. Skončil jsem asi u čtvrtého dílu ze sedmi, že tenkrát jsem to úplně nedal, v té polovině už se to na mě hrozně táhlo, ale minimálně ty první knížky jsou vynikající. Takže, vrhneme se do dark fantasy. Takže schválně, zkuste se mnou držet žánru a typovat vždycky v ty kapitole, ve kterých jsme. Ať je to trošku challenge, ať je to výzva, ať tady, jako vlastně od boku tady můžete vysázet Pána prstenů, Warcraft, Dračí doupě a takovýhle nesmysly. Ale pojďme to zkusit v žánru. Tak schválně, dark fantasy. Kterou dark fantasy máte nakoukanou, líbí se vám a doporučili byste ji dalším divákům? Tak, co týká dark fantasy, tak Armáda temnot, což je třetí díl série Evil Dead, tady je uvedený, což je vyložený takový hororový žánr. Pak tady máme toho Konstantina, což je za mě teda spíš opravdu komiksovka. Překvapivě, tady v dark fantasy mají, trošku se v tom ztrácím, oni tady v dark fantasy mají i ten Faunův labyrint, který ovšem tady měli uvedený jako příklad u magického realismu. Mají v tom nějaký zmatek, hoši. Každopádně Faunův labyrint je skutečně věc, kterou doporučuju. Jo, takže jestli chcete nějaký temnej, hororovější fantasy příběh, třeba jestli chystáte nějaký sezení trošku jako s temnější atmosférou, tak Faunův labyrint režie Guillermo del Toro z roku 2006. Nehrajou tam žádný známý herci. Jo, skutečně to herecké obsazení je, možná je znají ve Španělsku nebo v Mexiku spíš. Ale já teda jméno nikoho z nich neznám. A ten film je pecko, co se týká masek, kostýmů, příběhů. Faunův labyrint, topka z dark fantasy. Tak, pak tady je Frankenweenie od Tima Burtona, což je z části taky takovej, má to dvě různé verze, černobílá, jedna je stará klasická, jedna je pak novější, animovaná. Pak tady jsou Husí kůže, což je, Jack Black tam hraje hlavní roli z roku 2015, druhý díl z roku 2018. Ten druhý díl už jsem snad asi ani neviděl. Co se týká něčeho zajímavého, tak Kletba bratří Grimmů,
kterou natáčel Terry Gilliam, tak ta je hodně zajímavá, protože ta se myslím natáčela v České republice. Jo. Tak to je zajímavost, která stojí za shlédnutí. Ten film není až tak peckovej, ale taky si myslím, že jako občas je pozitivem, když to nejsou vyloženě známý ksichty. Kletba bratří Grimmů, natáčená v Česku, v hlavní roli Matt Damon a Heath Ledger, což si myslím, že je skvělý herecký obsazení. Krásnou ženskou tam hraje Monica Bellucci, moc pěkná. To můžete znát třeba z Matrixu a hraje tam i Lena Headey, nevím, jak se to vyslovuje, Headey, což je samozřejmě Cersei ze Hry o trůny. Takže pokud ji chcete vidět o 10 let dřív, než hrála ve Hře o trůny, tak Kletba bratří Grimmů je typ. Ale je to takový fantasy bečko, ale má takovou zajímavou pointu. Myslím, že za to docela stojí. Pak je tady Liga výjimečných. Opět natáčená v České republice. V hlavní roli Sean Connery, Peter Wilson, kterého můžete znát jako brutální Nikitu například. A opět takový fantasy Bčko, ale nepřišlo mi špatný. Prostě člověk tam nesmí čekat nic velkého, nic hlubokého, prostě užít si jakou akční jízdu. Ta Liga výjimečných je poměrně zajímavá tím, tou stylizací. Je to takový, nevím, jestli bych tomu řekl vyloženě, steampunk. Tady to mají nazvaný jako viktoriánský Avengers. Je to prostě parta hrdinů, který každý umí něco jiného. A myslím, že tam je Jekyll a Hyde, je tam Alan Quatermain, je tam Dorian Gray, je tam Upírka, je tam Neviditelný a tahle parta se snaží zachránit svět. Takže takový docela zajímavý styl, zajímavá stylizace, zajímavá atmosféra. Je to zase něco trošku jiného. Jo? Nečekejte od toho žádnou pecku, ale pecku čekejte od filmu z roku 85 v režii Ridleyho Scotta. A v hlavní roli s Tomem Cruisem, tenkrát ještě velmi mladým, Tim Curry tam hrál. A je to film Legenda. Ten je hodně dobrý. To je hodně dobrá temná fantasy. Je to taková, je pohádková, je to prostě z roku 85, takže opět od toho nečekejte Pána prstenů. Ale vypadá luxusně. A ten finální démon, obrovský rudej s obrovskýma rohama, bomba. Takže druhý tip, Faunův labyrint, Legenda. Legenda s Tomem Cruisem z roku 85. Tady máme mrtvou nevěstu Tima Bartna. Velmi zajímavý byl film Rohy s tím borcem, co hrál Harryho Pottera, Daniel Radcliffe. Tak to je z pozdější doby. Tak ten je jako zajímavý, je to zase trošku něco jiného. Ale pokud byste si měli něco odsud odníst, tak ten Faunův labyrint Legendu. A pak tady jsou klasiky, které asi znáte. Ospalá díra, opět v režii Tima Bartna, hlavní roli Johnny Depp, Christina Ricci, kterou můžete znát z Adamsovy rodiny, jako Wednesday. Z ty staré Adamsovy rodiny, z ty nový Adamsovy rodiny, pod názvem Wednesday, která je na Netflixu, tak jednu tu učitelku s těma kytkama. Tak kde tu tam najdete Christinu Ricci, tak to je výborný film. Taková fakt hororová fantazie o bezhlavém jezdci, který terorizuje městečko. Asi to znáte. Asi to znáte. Potom stará klasika. Pokud se fakt chcete, jste fajnšmekři ve filmu, tak Ingmar Bergman a z roku 57 film Sedmá pečeť. Zajímavá věc, kdy rytíř, který se myslím vrací z nějaký křížový výpravy nebo něco takového, ano, je to tak, tak hraje šachy se smrtí. Je to takový hodně stylizovaný, symbolický, ale zajímavý, pokud byste chtěli zkusit něco trošku artovějšího. Pak tady jsou Temné stíny, Tim Burton, Johnny Depp opět, to je takový spíš Bčko. A potom tady mají uvedenou Stmívání, to bych přeskočil. A pak tady je zmíněna série Underworld, která není špatná, pokud budete hrát Upíří dobrodružství. Underworld je série, která v tuhle chvíli má 5 dílů, jestli se nepletu. Doufám, že ne. Asi ne. Myslím, že má 5 dílů. A myslím, že většina z vás ji bude znát, takže u ní nebudu jako vyprávět nic extra o tom filmu. Jenom doporučím, třeba já jsem zkouknul celou sérii, když jsme hráli, nebo když jsem se připravoval na Strádovo prokletí, že budeme hrát. Když jsem chtěl načerpat tu upírskou atmosféru, nějaký nápady, nějakou inspiraci, tak jsem zkouknul jako spoustu upířích filmů a tahle série prostě patří k takovým klasikám akčního Bčka. A pokud máte rádi tenhle ten styl, Matrix, ty černý kabáty, sluneční brýle a podobné věci, tak tady toho najdete dostatek.
A Kate Beckinsale hlavní roli taky není špatná. A potom na závěr tu máme Van Helsinka z roku 2004 s Hugh Jackmanem v hlavní roli, opět Kate Beckinsale. Vlastně stejná herečka jako v Underworldu. A je to opět fantasy Bčko. Van Helsing se vydává do Transylvánie zabít Drákulu. Ale opět se mi to docela líbí. Jo, mě ten film baví, já si ho užívám. Je to taková pecka, kdy si hodíte prostě nohy na stůl, vezmete balík chipsů a prostě si dáte oddychovku, koukáte se na Jackmana, jak tam pobíhá s opakovací kuší a kosí tam upíry. Jsou tam tři nevěsty, upíří a Drákula se tam snaží ovládnout nějakou vesnici. Opět se to natáčelo v České republice, nebo aspoň část toho. Takže pokud jste... Jo, do by byla dobrá. Natáčelo se to v Čechách, takže myslím, že tam je Lucie Výborná, v takový maličký roličce. A Hugh Jackmanovi asistuje David Wenham, což je Faramir z Pána prstenů. Tak, to by byl žánr dark fantasy. Od vás jsem tady žádný typy neviděl. Neznáte žádnou dark fantasy? Pak tady mají další kapitolu. Dobrodružné filmy se špetkou fantasy. Tady asi moc těch jakoby vyloženě fantasy typů nebude. Mají tady třeba právě Indiana Jonese, proto říkali, že to nejsou typický fantasy filmy. Na druhou stranu, pokud chcete udělat nějaký dungeon crawl, podzemí, pastě, artefakty, takové věci, tak Indiana Jones je vynikající inspirace. Jo, tam nevidím v tom žádný problém. Mají tady uvedený Jumanji, mají tady uvedenou Mumii, mají tady uvedený Piráty z Karibiku. Mají tady Princes z Perzie, Lara Croft, taky dobrý tip. Výborná, výborná věc, teda ne ten film, nový film. Ty starý s Angelinou Jolie jsou slabší filmy, jsou to prostě Bčka, ale prostě fakt ta oddechová jízda není špatná a na nějaký různý typy, na pasti, na mytologii, na nějakou práci s tajemnýma magickýma artefaktama a podobně, to je výborná inspirace. Takže z tohohle nevím, jestli bych něco odsud doporučil. Prince z Perzie je taky zajímavý filmek, ale opět prostě jaký klasický Bčko. Jake Gyllenhaal a Gemma Arterton, Ben Kingsley. Dobrá parta, ale špatný film. Tak. Pak tady máme fantasy s velkými monstry. Tady pokud byste se vydávali možná na Tomb of Annihilation, hrobka anihilace, do toho do džungle plný dinosaurů, tak by tady třeba nějaká inspirace mohla být, nicméně tady uvádí cestu do pravěku a pak tady budou spousta verzí Godzilly. Zaslaná pošta, ta patří k té humorní fantazii, televizní film podle Pratchetta. Výborná věc, díky, že jsi na to narazil. Pokud se dostaneme k Pratchettovi a jeho filmovým adaptacím, taky existuje několik a některý lidi o tom taky nevědějí. Takže pokud chcete vidět Pratchetta ve filmovém zpracování, tak existuje Barva kouzel, kde hlavního hrdinu Dvoukvítka hraje Sean Austin, herec, který ho můžete znát z Pána prstenů jako Sam Křepelka. Potom existuje Zaslaná pošta, která je naprosto vynikající, ta se hrozně líbí. Potom existuje Otec prasátek, ten je taky výborný. A pak ještě existují animované verze. Existují dvě divadelní zpracování, Soudných sester a Maškarády, Český divadlo, divadlo v Dlouhé, výborná věc, opět stojí za shlídnutí a animovaný těžký melodično. A pak jsem ještě někde viděl Sekáče nebo něco takového. Myslím, tím si nejsem jistý. To těžký melodično bylo jenom v angličtině, taky animák, ale těch filmech zpracování pár je. A co jsme ještě viděli? Jo, a potom, pokud máte rádi Pratchetta, tak sice to není ze Země plochy, ale výborný zpracování jsou Dobrá znamení, Good Omens, který myslím, že najdete buď na Netflixu, anebo na Amazon Prime, tam někde. Dobrá znamení. Výborná knížka, kterou psal společně Terry Pratchett s Neilem Gaimanem. Doufám, že to je Neil Gaiman. Asi jo, ten, co má na krku Hvězdný práh, což je taky výborný fantasy film mimochodem. Na Amazon Prime je, děkuju. Pak tady máme High Fantasy.
Nevím, proč ten spali ty komiksárny. Mezi high fantasy tady mají Aquamana, ale pak tady mají Harryho Pottera. Toho asi netřeba doporučovat, toho všichni znáte. Americký bohové tam jsou taky, ale to je takový slabší už. A asi bych to úplně nedoporučil jako inspiraci pro fantasy, i když nějaký nápady ohledně nějakých božských věcí tam jsou zajímavý. A pak samozřejmě nemůže chybět Hobbit a Pán prstenů. Je tady uvedený ten Hvězdný prach. Pokud máte rádi takovou pohádkovější fantasy, tak Hvězdný prach je rozhodně luxusní záležitost. Tady to mají uvedený jako jedna z nejzábavnějších a nejsvižnějších fantasy. Úžasný film. Hvězdný prach, v hlavní roli tam je Charlie Cox. Toho můžete znát jako Daredevila ze seriálu. Pak tady je Claire Danes, Robert De Niro, Michelle Pfeiffer. Super obsazení. Matthew Vaughn to režíroval, je to z roku 2007. Hlídka. Ježiš, no jo, ty kráso. To už můj mozek úplně vytěsnil. Mně se to teda taky nelíbilo. Ale máš pravdu, je to zfilmovaný prečet. Je to tak. Za mě teda jako ne úplně dobře, to souhlasím asi s těma fanouškama, ale pravda, na to jsem zapomněl. Takže pokud máte fakt chuť na luxusní, krásnou, příjemnou, vtipnou, zábavnou, pohádkovou fantazii, kde vidíte naprosto geniální vizuální nápady, tak Hvězdný prach jako za mě luxus. Mně se líbil ten film ještě víc než knížka. Takže tohle rozhodně pecka, to si rozhodně napište do seznamu. Jestli jste neviděli Hvězdný prach, tak rozhodně jděte do toho. No a vedle Pána prstenů nemůžou chybět Letopisy Narnie. Těch vyšlo celkem 7 knížek, zfilmovaný byly jenom 3, Lev, čarodějnice a skříň. To nejsou ty 3, to je název prvního dílu. Potom Princ Kaspian a Plavba jitřního poutníka. Ty filmy nejsou úplně špatný, ale je to taková jako víc dětská fantazi pojatá a je tam hodně znát takový ten prostě náboženský zápal autora. Letopisy Narnie napsal kamarád Tolkiena, J.C. Lewis, to je taky myslím jako, ne, C.S. C.S. Lewis. Tak. Tak se to píše, nevím, jak se to čte. Lewis. C.S. Lewis. A v podstatě se navzájem inspirovali. Jo, pracovali společně, předčítali si, Tolkien mu předčítal Hobita, Pána prstenů, Lewis předčítal Letopisy Narnie, ale i když byli oba nábožensky založený, tak v těch Letopisech Narnie se to promítá mnohem víc a je to tam cítit a z těch pozdějších dílů ještě několikanásobně víc než třeba z toho prvního. Ale rozhodně to první je pěkná fantazy, taková dětská pohádka a to můžete kouknout s 8-9 letýma dětma jako nic. A uvidíte tam třeba Jamesa McAvoye. Hraje tam Liam Neeson, který teda myslím, že jenom dabuje lva. Tilda Swinton, kterou taky zas můžete znát z pozdějších Marvelovek. James McAvoy, ještě mladý. Takže celkem zajímavý obsazení. Ne, to tady, jo, Tilda Swinton tady hraje tu zimní královnu. Takže to máme tady, pak nevím, proč mezi high fantasy mají Mortal Kombat, ale mají a Nekonečný příběh. Kdo neznáte, rozhodně paráda. Druhý, třetí díl někdo natočil, ale prosím vás, zapomeňte na to. Neexistujou. Radši na ně nekoukejte, nicméně Nekonečný příběh jednička je opravdu fantasy pohádková klasika. Takže pokud jste neviděli, rozhodně to přijdete do svého seznamu, ale předpokládám, že jste to všichni viděli, že to snad opakuju každý Vánoce, protože to si rozhodně zaslouží. Zmiňuji tady Eragona, takový Bčko, který asi pohřbilo celou sérii. Tu úplně nedoporučuju a mám radost, že tady zmiňují i Mythiku. Protože Mythika, na to se rozhodně podívejte, pokud to najdete, protože za prvý jednoho z velkých kouzelníků tam hraje Kevin Sorbo, Hercules, ze seriálu Hercules, ale hlavně tam najdete jako záporáka Matthew Mercera. Je to celkem 5 dílů Mythika a je to opravdu je to dračák na steroidech. Skutečně tak tenkrát ne, že by tady tam prolínal reálný svět s fantasy světem, ale je to natočený opravdu podle nějakého klasického RPGčka. Stejně jako my jsme točili Dračí doupě, nebo je teďka natočený Dungeons and Dragons, tak je to takovým tím fanouškovským stylem za takový ten low budget, nízkorozpočťák, 5 dílů mytiky, ale za mě to jako stojí za to. Fakt jsem si to užil, viděl jsem to už 2x nebo 3x celou tu sérii a je to paráda. Pokud chcete inspiraci na RPGčko, na postavy, na zápletky, na všechno možný,
nebo chcete vidět, jak prostě vypadá film, který znázorňuje vaši hru u stolu, tak Mythica je rozhodně dobrý pokus. Dobrý pokus. Královna, že se předávkovala, to si nejsem jistý. To si nejsem jistý, to bylo u jiných pohádek, se tam někdo předávkoval. Myslím, že zrovna tato dnes z královny, která hrála, holčina herečka, která hrála v Nekonečném příběhu královnu, tak je dneska tanečnice, hrála, nebo byla pozvaná, aby hrála a zkusila to v tom zpropadeném fantasy filmu českým Poslední z Apodveru, který se nikdy nedotočil, ale vypadá to, že se jí daří velmi dobře, že tam táčela i v Čechách, ale o předávkování a podobných věcech se bavilo u jiných pohádek. A do toho se nechci pouštět teďka, abych tam nemám až tak načteno. epická fantasy, Pán prstenů tam nesmí rozhodně chybět, ale toho netřeba doporučovat, toho jste rozhodně všichni viděli. Protože pokud ne, tak se styďte. Takže tady máme Pány prstenů. Mají tady i Pána prstenů z roku 78 animovanýho. Takže kdo chcete vidět, jak to vypadalo dřív, tak si rozhodně můžete najít ty animované verze. Protože je to docela zajímavost. První zpracování Tolkienova příběhu, totiž snad ani nebyl Pán prstenů. Myslím, že to nebyl Pán prstenů, byl to Hobbit. A byl to ještě někde před tím rokem 78 a tenkrát ho dokonce animoval, jestli se nepletu, abych nekecal, ale Adolf Born nebo někdo takovej. Český autor, český ilustrátor animoval první filmový zpracování animovaný Hobbita. Takže to je jaký věc, která stojí za to, snaže to není pecka, kterou byste si pustili nebo koupili doma na DVDčku. Nebo koupili byste si to domů na DVDčku. Ale je zajímavý podívat se, jak v nějakých těch 70. letech zkoušeli zpracovat Pána prstenů jako animovaný film. Za mě to je jako rozhodně zábavná záležitost a patří to prostě k všeobecnému vzdělání fanoušků Tolkiena. Tak, pak je tady Poslední vládce větru. Já neznám ten animovaný seriál, takže mě to nějak nevadilo. Já jsem si to užil jako prostě klasický fantasy bčko. Nevidím nic špatného. Pak tady byl Sedmý syn, což jsem si neužil jako fantasy bčko. To za mě bylo tak fantasy dčko. Ruský hobby z roku 85 je taky dobrá záležitost. A výborné, když jsme u těch ruských věcí, výborný je ruský muzikál na téma Dragonlance. Ten si na internetu najdete, ten je fakt špicovej. Krásně udělaný kostýmy, výborná hudba, skvěle zahraný, zaspívaný. Špica. Ruský muzikál na téma Dragonlance. Bomba. Hledejte. Sedmý syn za mě byl jako hodně špatný. Ten mě fakt nebavil. A pak je tady Ve jménu krále, což ta jednička je taková akční fantasy, ale trošku jako béčková a pak to mělo ještě další dva díly. V tom prvním hraje Jason Statham, což pro vás může být zajímavý, a nicméně režidoval to Uwe Boll, takže béčko už od začátku a ty další dva díly jsou ještě mnohem horší. Tak a pak tady máme Warcraft, což je klasika, mně se hodně líbila, až mě mrzí, že to nedotáhli dál, aby natáčeli další díly, že to někoho zklamalo natolik, že prostě se na to vybodli. Je to škoda, mně se Warcraft první střed fakt líbil a doufal jsem, že budou pokračovat dál, že uvidím Arthase a další záležitosti, ale bohužel se nestalo. Jo jo, ty animáky z těch 80. let byly trošku upgradeovaný. Pak je tady Willow. Willow je film z roku 88, kde hlavní roli toho Willowa hraje Warwick Davis, který ho můžete znát ze Star Wars jako Ewoka, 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 jak to vyslovujete, Ewoka. A ten film sám o sobě jako není špatný, je to takový prostě 80kový fantasy. Co je na něm zajímavý, takže teďka v loni vzniknul fantasy seriál, který můžete opět vidět buď na Netflixu nebo na HBO, nebo někde. Pod stejným názvem Willow, myslím, že to je. A ten vůbec není špatný. Je vtipný, hezky vizuálně zpracovaný, krásně navazuje na ten příběh z roku 88. Zajímavá záležitost. Takže Willow a ten seriál docela doporučuju. Ten se mi líbil.
Dragonlance animovaný neexistuje, ale existuje. Existuje Dragonlance anima, k tomu se asi za chvíli dostanem. Někde tady nejspíš bude. A je to Bčko, ta animace je prostě příšerná, ale je to hod zpracování jako klasický knihy Dragonlance, Draci podzimního soumraku. Takže jako pokud se vám to nechce číst nebo schánět, tak aspoň to zkouknutí za to stojí. Jednou. Ale počkejte fakt jako s Bčkovým filmem a s příšernou animací, jo? To souhlasím. Pak tu máme Zlatý kompas zmíněný, což film je opět takový Bčková záležitost, ale koukal jsem, že snad taky existuje nějaký seriál, který by mohl být o něco lepší. No ale, pokud se bavíme o RPGčku, o klasickým D&Dčku, dračáku, tak samozřejmě tím klasickým žánrem je meč a magie. Takže meč a magie, nevím, proč tady mají tu bitvu u Thermopyl 300. Ta má dva díly, jednička špičková, druhá trošku slabší, nicméně se tam objevuje Eva Green, takže aspoň hezká ženská tam je, tak proč na to nekouknout, že jo? Jo, ano, klasická animace s tou digitální je příšerná, s tím naprosto souhlasím. Pak tady máme nějaký filmy s mečem a magií, ty ani neznám, hele. Amazonky, Bojovník a čarodějnice, anebo Hundra, variace na Barbara Conana, v koprodukci Španělská a Itálie. Tak, každopádně nemůže tady chybět Barbar Conan, který má celkem dva díly. Barbar Conan, Ničitel Conan a pak existuje ještě remake Barbara Conana s Jasonem Momou v hlavní roli. Spousta lidí ho kritizuje, já jsem si ho užil, mně se líbí, já jsem si ho koupil na DVDčku. A jednou za čas si ho luxusně užívám jako prostě typický fantasy Bčko. Za mě to je parádní Conan. Není to kvalitní film, je to Conan. Je to prostě v tom stylu ty brakové literatury, těch paperbacků za 200. To je prostě ono. To je prostě paráda. A vizuálně to vypadá skvěle. Spousta zajímavých nápadů. Pak tady máme Beowulfa z roku 2007 s Robertem Zemeckisem. Takový animovaný, celkem zajímavě, hraje tam Angelina Jolie, jednu z těch postav. A je to docela hezký zpracování nějaký tyhle ty mytologie. Tak, pak tady jsou Barbaři, to je opravdu z roku 87 takový fantasy Bčko, který se asi pokusilo, jak to nazvat, nebo jak to říct. Barbar Conan měl úspěch, tak se rozhodli, že dají do hlavní role dva Barbary. Budou si myslet, že to bude mít úspěch taky. Nemá, je to trošku jako fakt špatný, ale jako jednou zkouknout se to dá, nějaký prostě fakt jako v rámci doplnění vzdělání těchto těch meče a magie filmů, tak proč ne. Tak, Deathstalker série, to má taky tři díly, ne, dokonce čtyři koukám. Viděl jsem první, to je skutečně Bčko, laciná variace na Barbara Conana. Mají to tady krásně popsaný. Laciná variace na Barbara Conana nezaujme tím, že je špatná, ale že dovede být špatná čtyřikrát a pokaždé jinak. Ano. Zloba. Taky. Ta má už taky dva díly a ten druhý taky není špatný. Takže Deathstalker. Opravdu fantasy Bčko, variace na Barbara Conana. Viděl jsem zatím první díl, další dva mám někde připravený, ale ještě jsem se k tomu nedostal. Ale to je fakt prostě poctivý fantasy Dčko, ne Bčko. To je prostě opravdu levná fanouškovská varianta. Dobrodružství námořníka Sindibáda, Tisíce a jedné noci. Pak tady máme Dračí doupě. O tom jsme se bavili. Existuje z roku 2001. Pak existuje dvojka a pak existuje trojka. A dneska existuje nový Dungeons and Dragons. Jsou to filmy, které si myslím, že jednou zkouknout proč ne, ale počítečně to jsou prostě Bčka. Ta dvojka má, tím, že je to low fantasy, tak mě opravdu jako docela bavila. Jsou tam zajímavé postavy, kněz s obrovským kladivem je jako zábavný, zloděj tam je vtipný, ten je fakt výborný. Takže tohle jsem si užil. Jednička se pokoušela být epická a nevyšlo jí to, protože to neuměla. A trojka je opravdu C-čko toho nejhoršího kalibru, kde vidíte, že ty postavy mají fakt lihovkou namalovaný tetování na obličeji a
jako skoro bych se nebál říct, že to je tak jako na úrovni našeho dračáku. Přestože to mělo asi tak 100x větší rozpočet. A potom tady máme fantasy klasiku, kterou bych za sebe 100% doporučil, a to je Dračí srdce. Dračí srdce, režie Rob Cohen, hraje Dennis Quaid, David Toulis, který ho můžete znát z Harryho Pottera jako Lupina. A je to z roku 96, Draka tady dabuje Sean Connery v tom prvním díle. Takže Dračí srdce je skutečně fantasy, no, vymazlená z 90. let. Opět jeden z filmů, který, ano, zestárlo dobře, hezky řečeno, který jsou krásný, příjemný, dobrý příběh, sympatický postavy, to si prostě užijete. Pozor, má to další 4 díly. Dohromady už má Dračí srdce 5 dílů a ty další opět klesají k tomu Bčkovému fantazii. Některý jsou slabší, některý aspoň o něco jako držej aspoň nějakou úroveň. Ta dvojka je jakoby o dost slabší, tam přijeli nějaký Asiati do toho začali montovat, trojka, čtyřka, pak se narodili nějaký dračí děti, který mají šupiny na obličeji a tak dále. Já opravdu sklouzáváme do těch Bčkových, Cčkových vod, ale opět na tyhle filmy nemůžete prostě koukat jako, že někdo točí Pána prstenů nebo znova Dračí srdce. Prostě ano, snaží se podojit značku, to je jedna věc. A druhá věc je, že já vám je nedoporučuji, abyste na to koukali jako na kvalitní kinematografii, ale abyste o tom tahli nápady pro vaše RPGčka. A já nepotřebuji u svého stolu odehrávat Pána prstenů. Mně tam tyhle ty Bčkové záležitosti velmi často prostě sedějí, že tam jsou nějaký vtipný postavy, zajímavý nápady. Občas to je dotažený až do absurdna v těch filmech, takže tam jako vygenerují něco zajímavého. Takže jako inspirace a doplní databáze to není špatný. Potom tady máme Excalibur z roku 81, který je výborný. To je výborná fantasy. Tady to píšu, že je žánrový pilíř fantasy. Nenapodobitelný projekt. Pokud jste neviděli, tak 100% doporučuji zkouknout Excalibur z roku 81. Ten za to rozhodně stojí. Nevím, jestli je tady Majdál, ale v podobném žánru těchto fantasy filmů inspirovaných Artušovskou legendou je několik. Další výborný je Merlin, další výborný jsou Mlhy Avalonu. Takže to jsou věci, pokud by vás bavila tato Artušovská mytologie, tak tohle jsou rozhodně filmy, které můžu doporučit. První rytíř je výborná věc s Richardem Gerem v hlavní roli a s Seanem Connerym. Takže taky paráda. Drakobíce. Drakobíce, to je opravdu klasika z roku 81, ale já jsem se k ní dostal až později. Já jsem ji fakt viděl jako v posledních 5-6 letech poprvé. Tenkrát mi nějak unikla. Tady píše, že to dotáhla až na Oscary. Tenkrát tady píšou, že v souboji o Oscara prohráli s dobyvatelama ztracený archy. Což chápu, ale je to opravdu takový fantasy Bčko, je opravdu jsou to ty osmdesátky. Opravdu pokud jste v té době nežili a nekoukali na tyhle filmy, tak vám to bude připadat zastaralý, trapný, blbý, hloupý, divný, nevím co všecko, ale je to doba, kdy se ty fantazie prostě jako dělaly, kdy se tvořily, kdy se rodila tato doba, kdy vznikaly ty Conanové, Dračí doupata, Dračí srdce a tyhle ty věci. Dobře, Dračí doupě, jak z roku 2000. Ale tenhle ten styl tam prostě tenkrát vznikal, utvářela se ta jeho forma a je hezký vidět prostě, kde to vzniklo, jak se to rodilo, s čím my jsme tenkrát pracovali. Tak, pak tady je několik verzí Herkula, Herkules a Xena, Hon na čarodějnice s Nicolasem Cagem, takový hodně Bčko, Jasona Argonauti, klasika z roku 63. Ale opět jeden z průlomových filmů z antického Řecka, co se týká jako fantazí Řecka, vizuálních počítačových efektů. Ray Harryhausen, který má, myslím, na kontě i tvorbu Vetřelců, tak tady prostě ukázal, že skutečně jako umí. Takže tohle je paráda. Tak, pak tady je Slabý král Škorpion, ten pak má taky už několik dílů, který úplně nedoporučuju. Další filmy Meče a magie, který sám neznám, nikdy jsem neviděl. Budu se na ně muset asi podívat. Jeden proti celému impériu.
kouzelnice a magický meč. Hele, tohle je dobrý. Kouzelnice. Akční fantazi o čaroději, jen chce obětovat své prvorozené dítě. Na svět ale přijdou dvojčata a on netuší, které bylo první. To je zápletka jak víno prostě. To je zápletka jak víno. A tady je Jestřábí žena z roku 85. Pokud bych měl doporučit některý z filmů z tohohle období, Dračí srdce a Jestřábí ženu a Barbary Connelly. Jestřábí žena v hlavní roli Matthew Broderick, Michelle Pfeiffer a Rutger Hauer. Alfred Molina. Toho myslím, že můžete znát jako Octopuse z druhého Spidermana. Romantická středověká fantasy 80. léta. Tady píšu, že tenkrát jako moc nezaujala, ale je to paráda. Byl to první film, kterým jsem viděl, že tam nacpali rockovou hudbu do středověkého fantasy. Krásně to funguje, je to tam prostě peckově udělaný. Nádherný příběh, krásný lokace, taková ta low fantasy, fakt ten meč magie, nějaká ta kletba. Luxusní záležitost. Jestřábí žena je jeden z filmů, na který se prostě dívám. Možná častěji než na všechny ty ostatní, protože to je opravdu pecka, jak by prostě film podle mě, nějaký fantasy, romantický příběh měl být zpracovaný. Herecký, úžasný, příběhově, prostě wow. Jestli jste to neviděli, koukněte se na to. Jestřábí žena. Původní Beastmaster, ten by tady taky někde určitě měl být. Ten si myslím, že to rozhodně taky stojí. Král Artuš, legenda o meči, ten tu byl, toho jsem přeskočil, že se přiznali, ten mě moc nebavil. Toho jsem přeskočil, je to takový umělecký, ale trošku někde jinde. Jo, 2017, Guy Ritchie. Pokusili se udělat to jinak, chápu, že to někomu může sednout, mě to nesedlo. To si radši pustím tu Jestřábí ženu. Tak, potom tady je Kal Dobyvatel, toho jsem viděl předevčírem. Opět Kevin Sorbo, Herkules v roli Kala Dobyvatele. Pokud nevíte, kdo je Kal Dobyvatel, tak ten film je prostě fantasy Bčko. Je taková kopírka Barbara Conana se může zdát, ale to protože to je od stejného autora. Stejný člověk, který vymyslel Barbara Conana, tak napsal i Kala Dobyvatele. Kromě Kevina Sorba tam můžete vidět třeba Tiu Carrier, která je moc pěkná ženská. Tady hraje zlou čarodějku Akivašu, která chce, aby znovu povstal prastarej Acheron. Takže jako tohle je to prostě Bčko. Fantasy Bčko, opět bych ho řadil. Není tak dobrý jako Barbar Conan, není jako Dračí srdce, to ani zdaleka. Ale pokud chcete inspiraci na nějakou RPG hru, tak tohle za to rozhodně stojí. Pak tady máme toho Merlina z roku 98, Sam Neill se jmenuje ten herec hlavní roli, Helena Bonham Carter, parádní záležitost, je to dvoudílný, rozhodně to stojí za to, 4 nominace na Zlatý glóby, je to parádní záležitost, a pak je tady Ničitel Conan, což je druhý díl toho Barbara Conana. A je, tady narazíme. Kal byl v chronologii před Conanem, jo, myslím, že jo. Jako spisovatel, že ho napsal dřív. On toho napsal ještě víc. On napsal i Salomona Kanea, který je taky sfilmovaný a dost špatně. Takže tam toho je víc. Jo. Tohle jsou fakt takové věci, které spousta lidí prostě vůbec netuší. Málo kdo ví, že Robert R. E. Howard napsal něco jiného než Barbara Conana. A že obě dvě ty jeho postavy, které tvořil, už jsou dneska sfilmovaný. A ne úplně blbě, ten Kali je to Bčko, ale pořád je prostě taková akční jízda, u který se asi dobře pobavíte, a Salomon Kane je taková temnější verze. Poslední lovec čarodějnic 2015, hlavní roli Vin Diesel a Elijah Wood. Tohle je zapeklitá věc, tenhle film je to prostě Bčko, ale já jsem si ho fakt užil. Já mám Vina Diesla rád, já proti němu nic nemám. A spousta lidí říkali, že to je ptákovina, že to je blbost, jo, že to prostě jako čekali asi něco hlubšího na rovinu. Já když jsem viděl Vina Diesla, toho nakorbeného plešatého borce, který v jedné ruce drží meč a v druhé ruce brokovnici, tak jsem viděl přesně, na jaký film jdu. A přesně takový film jsem dostal, jsem z něj nadšený. Protože vím, že jdu prostě na akční řežbu, na fantasy ptákovinu, kde to Diesel bude jako střílet brokovnice a sekat mečem. A že tam nebude jako nic hlubšího a užil jsem si to.
Ten film měl zajímavý nápady, byl zajímavě zpracovaný, rozvinul tam docela zajímavý svět a mytologii. Mrzí mě, že od toho nevznikají další díly, protože ač je to fantasy Bčko, tak byla tam spousta zajímavých nápadů, které by se daly dál rozpracovat. Jo, bylo to ze současnosti, byly tam nějaký čarodějky v dnešní době nebo čarodějnice. Zajímavá věc za mě. Jako jo, já jsem si to rozhodně užil. Takže za mě Poslední lovec čarodějnic s dýzlem je výborná věc. Ono je kvalitní věc, jo, není to prostě něco, co bych si doma koupil na DVDčku, abych se na to kouknul dvakrát do roka, ale jednou za 5 let, tš, bouchneme vina dýzla, zamkneme se sami doma, hodíme pytel čipsů na stůl a užiju si zábavnou věc. Pak tady máme nejsprostší fantasy všech dob, Princ a Průďas. Na mě ten humor je až moc jako vulgární, ale vím, že spousta lidí si to užije. Takže pokud vás baví na ten nějaký vulgární humor a chcete ho vidět ve fantasy podání s Natalie Portman v jedné z hlavních rolí, tak pojďte do Prince a Průďase. Pak je tu Pán Šelem. Před chvilkou ho jsem někdo připisoval. Beastmaster originální. Opět to má už asi 3 díly, jestli se nepletu. A ty... já vám pak tady přečtu ten popis. Ono vám to řekne všecko. Pan Šelem z roku 82 je dobrá záležitost, je to prostě fantasy 80-kový film, přesně v tom stylu jako ty ostatní záležitosti, ale sympatický hlavní hrdina, má to nějaký příběh, užijete si to, proč ne? Jak to tady píšou? Rok 82 patřil polonahým svalovcům s velkými meči. Bohužel jako šel do kina ve chvíli, kdy tam šel Barbar Conan, takže neměl moc šanci. Plus seriál. Pravda, seriál nějaký k tomu taky existuje. Nicméně vznikaly ještě další díly a já vám přečtu jenom zápletku a řeknu, naprosto pochopíte, o co jde. Takže... dvojka. V níž se Dar, což je jméno toho hlavního hrdiny, a jeho zlý nevlastní bratr dostanou 20. století, kde se chce zloduch zmocnit neutronové bomby. No, myslím, že víc netřeba dodávat. Pak je tu Rudá Soňa. Rudá Soňa z roku 85 s Bridget Nielsen v hlavní roli. Není to špatný, není to Barbar Conan. Přestože se tam objevuje Arnold Schwarzenegger a přestože je to Barbar Conan, ale nesmíme to asi nikde říkat, že na to nejspíš nebyly žádný práva, nebo nevím, jaký tam v tom tenkrát byl bordel, každopádně jmenuje se tak jinak. Ale Schwarzenegger tam hraje v podstatě s podobnou postavou, jako byl Barbar Conan, je skoro stejnou. A není to úplně blbý, jo? Je to prostě opět takovýto fantasy Bčko z 80. let, který si užijete. Víte, že těch fantasy Bček z 80. tady je spousta, že to fakt byla doba, kdy tyhle ty věci jely jak na běžícím páse. A když člověk vyzobe ty poklady, myslím, že o některých těchto filmech, co jsme tady o nich mluvili, jste asi možná některý z vás v životě neslyšeli, tak to stojí za to se prostě do nich ponořit a něco si zjistit. Souboj titánů, to je klasika. Pokud máte rádi řeckou mytologii, tak Souboj titánů 100% doporučuju. Jak už jsem říkal na začátku, ten starý. Pak tady je Souboj titánů novej, to bylo dost špatný. Pak je tady ještě Hněv titánů, což bylo další pokračování, ten byl ještě horší. Takže do těchto chod bych se úplně nepouštěl. Pak je tady Solomon Kane, v hlavní roli James Purfoy, což je někdo, koho můžete znát třeba z příběhu rytíře, jako toho Černého prince, tak nějak se tam jmenuje. On nehraje moc hlavních rolí, on hraje spíš ty vedlejší, ale je to sympaťák. Jo, takže Solomon Kane byl takový pokus, ale ne úplně dobrý. Ne úplně dobrý. Tak, Zaklínač Vlčí sen. Meč a čaroděj, Zaklínač, Zelený rytíř. Zaklínače, polský seriál, kdo jste neviděli, za mě docela zábava, i když samozřejmě polská televizní produkce, takže o to nečekejte nic extra. Přesně tak, Souboj titánů je lepší ten starý, než ten hnusný nový se CGI. A Zaklínač Vlčí sen, takový prequel k tomu Netflixovskému Zaklínači. Animák, ale výborný za mě. Za mě rozhodně jako dobrá záležitost.
Takže který je? Napište mi, který je váš oblíbený tenhle ten fantasy 80-kový film. Který znáte, který jste viděli. Který máte rádi, který si rádi často pouštíte. Takže máme tu další žánr moderní fantasy. Tady je ten Bright, o který jsme mluvili na začátku. Na Netflixu, ten nevypadá špatně. A pak je tady spousta věcí, které úplně nepovažuji za fantasy, takže je suverénně přeskakuju. Je tady Čaroděj v učeň s Nicolasem Cagem z roku 2010. To je taky takový slabší film, nic extra. Fantastická zvířata a kde je najít. První díl dejme tomu, druhý slabší, třetí radši kdyby nevzniknul. Pak je tady Hellboy uvedený. Jo jo, to dětství u toho polského bylo parádní, to byla zábava. To bylo dobrý. Hellboy, Guillermo del Toro 2004. Rozhodně luxusní záležitost, kterou doporučuju. Zlatá armáda se mi taky líbila. Je už taková zvláštní, je z roku 2008. Ale ty bílí temný elfové mě tam fakt bavili. A princ Nuada, který tam skáče nějaký saltíčka se zlatým kopím, já jsem si ho užil. Hellboy z roku 2019 s Milou Jovovič. Radši nevidět. Máme tu Highlandera. Highlander jednička je naprostá klasika, pak existují další čtyři díly a seriál taky. Ty další díly už jsou o něco slabší, některý o hodně slabší. Mám to teďka připravený, že to chci znova zkouknout vlastně celou tuhle sérii. Takže ještě nemůžu úplně říct, protože ty další díly si moc nepamatuju. Ale ta jednička je prostě klasika, rok 86 a Christopher Lambert v hlavní roli, Sean Connery jako jeho sekundant, dejme tomu. Takže soundtrack od Queenu, to je prostě fakt pecka. Jo, to je, ten Highlander ten za to rozhodně stojí. Tak. A pak tady máme spoustu Království ohně. Takový Bčko, Cčko fantasy. Je to z roku 2002, hraje tam Christian Bale, Matthew McConaughey, Gerard Butler. Není to úplně jako příšerný, ale je to ze současnosti a v podstatě tady při nešikovný vrt při rozšiřování londýnského metra probudil nějakou samici draka a ta vylítla někam a během 12 let je apokalypsa, prostě postapokalyptický svět, ve kterém draci jsou zvířata, který tam drtějí, zabíjejí všechno možný a proti ním bojují lidi v současné době jako vojáci s kulometama, s vrtulníkama. Prostě taková akční řežba postapokalyptická. Pokud vás takhle setting jako baví, tak proč ne, není to jako úplný průser, ale není to ani pecka, kterou bych vyloženě doporučil. Tak. Tady je hodně těch moderních věcí, které úplně za fantasy nepovažuju. Takže přeskakujem. Percy Jackson. Radši bych ho nechal stranou. A já třeba s Shazama, mají tady Střihorukýho Edwarda, což je vynikající film, který mám hrozně rád. Ale úplně to nepovažuji za fantazy. Je tady ta Temná věž, kde to filmové zpracování je dost slabý, ale ty knížky za to stojí. A pak je tady věc, kterou naprosto žeru, s Emily Browning v hlavní roli v režii Zika Snydera, což je klasik. Egyptští bohové, to bylo taky hodně velký bajíčko. A to je Sucker Punch. Tohle je film, který podle mě buď budete milovat jako já, anebo nenávidět. Protože já vám přečtu ten popis a jestli si řeknete, tak to je kravina, tak na to nekoukejte. Jestli si řeknete, tak to zní fakt šíleně crazy cool, tak si to puste. Dívky v minisukních sní o kosení obřích draků, nebezpečných ninjů a nemrtvých nácků. tohle je prostě pecka, tenhle film. To je Zack Snyder, který prostě si splnil nějaký svůj bláznivý sen a narval do jednoho filmu všecko, co ho napadlo. Je takový šílený jízdy pěti ženských, který se snaží utíct z psychiatrické léčebny. Ale jako mě to fakt baví. Mě ten film fakt baví, je jako vizuálně zajímavý, jsou tam skvělý nápady, má to nějakou zápletku. Holka v hlavní roli je krásná ženská.
Prostě proč ne? Jo, možná, že někdo se bude jako divit, že některé filmy chválím a některé kritizuju, přestože ty, které kritizuju, jsou kvalitativně mnohem lepší než ty, které chválím. Ale to není tím, že bych jako nepoznal kvalitu toho filmu, to je tím, co od toho filmu očekávám. Jo, když jdu na takovouhle, jako když si pustím fantasy z 80. let, tak nečekám Pána prstenů. Proto si říkám, že to jako si ten film klidně užiju, proto mě třeba nevadí ten Dungeons and Dragons z roku 2000. Já si ho taky pořád užívám, dokonce ten druhý díl. Jo, u Sucker Punche si to taky užívám, mě ten film fakt baví, že se mi líbí. A přesto některé kvalitně lepší filmy mě zklamou, protože jsem od nich měl větší očekávání, nebo jsem od nich čekal něco jiného, než jsem dostal. Jo, víš, ten Poslední lovec čarodějnic, kdybych se bavil na úrovni kvality filmu, tak je to sračka. Ale pokud se bavím o filmu, od kterého čekám, že tam bude Vin Diesel s mečem a s brokovnicí, tak to plně naplňuje moje očekávání, já jsem s tím naprosto spokojený. A když chci vidět film s Dieselem s brokovnicí, tak si to pustím a líbí se mi to, baví mě to. Jo, nebo jsme si jako ujasnili, že je rozdíl mezi filmem, který plní to, co od něj chci, a mezi kvalitním filmem. Tak. Velké nesnáze v Malé Číně. Kdo jste neviděli, doporučuji. John Carpenter v režii, The 87. rok, Kurt Russell, parádní záležitost. Velké nesnáze v Malé Číně, rozhodně bomba. Rozhodně bomba. Že jo, výborný film, to si fakt puste. To je luxus, to si sežeňte. Velké nesnáze v Malé Číně, to jsem viděl už na základní škole, naprosto mě to uneslo. A od té doby už několikrát a je to pecka. Tak další tady máme pohádkovou fantazii. Tu asi prolítnu trošku rychleji, jestli nenarazím na něco zajímavého, protože většina z toho jsou za mě jako jenom pohádky. Jo, Aladdin, Alenka v říši divů, Adžijí duchové. A to za to asi úplně nestojí tady jako vyloženě zmiňovat a rozebírat. Nicméně jsou tady ten Dragonlance animovaný zmíněný. Takže pokud přežijete hroznou animaci, tak třeba vás bude bavit aspoň ten příběh, protože příběh je dobrý. A narazil jsem tady na pecku, kterou naprosto miluju. Film, který zbožňuju a je tak na stejné úrovni jako Vin Diesel s brokovnicí, a to je Jeníček a Mařenka, lovci čarodějnic. Bomba! Film z roku 2013, hlavní roli Jeremy Renner a Gemma Arterton, Peter Stormare, nebo Stormare, mě asi nikdo nenadává za výslovnost. Luxusní záležitost. Poslední jednorožec? To neznám. To zní zajímavě. To neznám. Jeníček a Mařenka, lovci čarodějnic. Pokud máte fakt chuť na fantazii, řežbu, krvavou, stylovou, tak tohle je rozhodně jako film pro vás, jo. Tohle je paráda. Jeníček a Mařenka, o co jde? Jeníček a Mařenka dospěli a jsou nasraní na čarodějnice a taky zabíjejí ve velkým. Jsou z nich prostě lovci odměn a vraždějí čarodějnice. A tohle je fakt pecka. Gemma Arterton je krásná ženská, Jeremy Renner je sympaťák, kdo nevíte, kdo to je, tak je to Hawkeye z Avengers. A tady prostě je to takový ten steampunkový styl, mají podobné zbraně, jako měl Van Helsing nebo ta Liga výjimečných. A loví čarodějnice, který se snaží udělat nějaký tajemný rituál, nebo tak jako popisovat nějakou zápletku, ale v podstatě je to fantasy, ale jak hodně temná je, vám vysvětlím, když vám řeknu, že tam začnou střílet nic, aby je rozehnali, čarodějnice skočí na koště, rozletí se plnou rychlostí odtamtud pryč skrz les a předtím tam Jeníček s Mařenkou natáhli dráty mezi stromama. A ta čarodějnice proletí skrz a na zem už dopadnou jenom její kousky. Tak takovýhle masakr je Jeníček a Mařenka, lovci čarodějnic. Opravdu zábavná akční jízda. Kreslený film s dospělými tématy, to by mohlo být zajímavý. Díky za odkaz. Na to se rozhodně podívám. To zní zajímavě. Děkuju za tip. Děkuju za tip. To by mohlo být dobré. Poslední jednorožec. Tak, knihy džunglí nás netrápěj. Kubo a kouzelný meč je zajímavá záležitost.
A mezi pohádkovými a fantasy tady mají třeba Frčíme od Pixaru. Což není úplně špatný, kdo máte rád tyhle ty fantasy, jako klasický fantasy s elfama, s trollama, s jednorožcema, tak Frčíme je fakt zábavná jízda. Není to tak hluboká Pixarovka jako některý jiný, ale myslím, že si to rozhodně užijete. Tak, Labyrint. Labyrint, ten já jsem ještě neviděl, ale rád bych. Z roku 86 s Davidem Bowiem v hlavní roli. Taková... Nevím, jak to popsat. Taková zvláštní záležitost. Tak říkám, neviděl jsem to, takže se do toho nemůžu úplně pouštět. Ale je to něco ve stylu, tady píšou Alenky v říši divů, Čaroděj ze země Oz, Faunu v labyrint, což je krásná věc. Takže si myslím, že ten film by za to rozhodně měl stát. Jo, tady píšou, že Labyrint v době premiéry propadnul, ale dneska je chápán jako klasika žánru spolu s Temným krystalem, což je taky zajímavá fantazi. Takže Labyrint rozhodně můžete zkusit. A pak Lovec, zimní válka, Sněhurka a lovec, to je jako jí, opět fantazi Bčko až Cčko. Ale ne úplně blbý. Oheň a led, animák pro dospělé publikum. Ten taky není špatný. Oheň a led, animák z roku 83, je opravdu taková fantasy klasika, animovaná záležitost, která se snaží jít v podobném stylu jako Barbar Conan. Ale je to prostě animovaný, ale animuje to Frank Frazetta, což je kreslíř, který má na krku jako spoustu fantasy obrázků, jestli se nepletu. Takže tohle je záležitost, která za to stojí. Jo, opět takový dospělejší animák. Tak. Popelka nás netrápí, princezna nevěsta. Klasická romantická fantasy pohádka. Už to je dlouho, co jsem to viděl, ale rozhodně to je klasika tohohle žánru. Z roku 87. Takže v těch 80. letech vidíte, že se ve fantasy světě skutečně urodilo filmu. Takže pokud jste neviděli Princeznu nevěstu, tak rozhodně opět další z filmů, který byste si měli připsat na svůj seznam. Červená karkulka 2.11. Jo, už vím, co máš na mysli. Za mě trošku jako slabší filmově, ale vizuálně, tematicky to nebylo úplně blbý. Tak. Temný krystal. To je zase taková zvláštní záležitost. Já jsem koukal na film. Myslím, že jsem ho nedal celý, pak jsem koukal na seriál, který je taky na Netflixu. Výborně zpracovaný, ale taky jsem ho nedal celý. Ten svět mě nedokázal úplně okouzlit. Ale myslím si, že to je jenom můj problém, že to není problém toho filmu ani seriálu. A že komu sedne ta animace, tak si to užije. Temný krystal z roku 82, a nebo potom seriál v současnosti na Netflixu. Jako za mě, podle mě to je výborná věc, výborná fantasy. Jo, je to jakoby loutkařský film. Krásně zpracovaný, jako úžasný vizuálně, zajímavý postavy. Tohle všecko je super. Sám nevím pořádně, proč mě to nesedlo. Já jsem zkouknul prostě pár dílů, pak jsem se k tomu chvíli nedostal. A pak po několika měsících jsem si řekl, že už to jako asi nebudu dokoukávat. Ale přitom si myslím, že jako to je rozhodně kvalitní záležitost. Takže nenechte se odradit tím, že já jsem to nedokoukal. A rozhodně nad tím zauvažujte, nad temným krystalem. Tak. Ano, Zloba, královna černé magie. Dneska už to má taky dva díly s Angelinou Jolie. Výborná věc, opravdu pohádková fantazie, vycházející jakoby z pohádkové mytologie, ale krásně udělaná, zpracovaná a za mě rozhodně jako doporučuju. Pokud jste to neviděli, tak byste měli. Tak, science fantasy, tady zase budou spíš sci-fi, takže to taky prolítneme tak jako letem světem. Jestli tady bude něco, co by nás vyloženě zaujalo. Je tady Gor a Psanec z planety Gor. To jsou knížky, které bych doporučil. Ty byly výborný a sám jsem netušil, že to je zfilmovaný.
Tak, je to sice tady píšou jako Bčko, takový docela. John Norman napsal tu knižní sérii a ta je výborná. Ta má asi 11 dílů a ta je fakt skvělá. Minimálně prvních 8 dílů mě neskutečně bavilo, že jsem čet skoro jedním dechem, jsou takový hubený paperbacky. Tady filmy nevím, zkusíme někde dohledat. Tak, pak tady mají Star Wars, jako sci-fi fantasy, oni z toho vycházejí jako hodně z fantasy, ale ty asi znáte, takže ani netřeba doporučovat, ani netřeba zařazovat mezi fantasy a už vůbec netřeba zmiňovat epizody 7, 8, 9. Na ty bych rád zapomněl. Tak, pak tady ten John Carter mezi dvěma světy, o těch jsme se bavili. Byl to dobrý pokus z roku 2012, ale ne úplně dobře zpracovaný. Román Princezna z Marsu od Edgara Rice Burroughse z roku 1912 může být dobrá záležitost, ale ta filmová je hrozně zdlouhavá, není to až taková pecka. Je to prostě takový vlažný, mělký, ale pokud by vás to jako chytlo nebo zajímalo, tahle ta jako sci-fi fantasy, že tohle je skutečně, on se sice dostane na jiný svět, ten John Carter, ale není to sci-fi, jo? Nejsou tam jako vyloženě nějaký vzdušní lodě a laserový pistole a světelný meče, nic takového. Je to opravdu takový něco, jako je ta planeta Gor, to vypadá to na takový postapokalyptický pouštní svět, kde tam jezdí na takových zvláštních zvířatech, mají tam kožený sedla, kožený popruhy, špinavý oblečení na sobě. Je to taková klasická low fantasy, jenom to je na jiné planetě se to odehrává. Takže jako ten potenciál námět to má, jenom to je jako, tak jako mělce zpracovaný. Jo. Třeba vás to někoho jako chytne, že se vám to bude líbit. Proč ne? Vládci vesmíru tady jsou zmíněný, což je taky taková klasika z roku 87 s Dolfem Lundgrenem. Není to úplně pecka, ale taky existují nějaký současný animovaný seriály nový. Bright, jo, to jsem zmiňoval. To jsme zmiňovali hned na začátku na Netflixu s Willem Smithem film. Tady ho taky mají v té knížce. Takže to je další docela dobrý tip. Pak tu máme východní fantazii. Tady se budeme asi pouštět do věcí, které buď neznáte, pokud se jako v této žánru nepohybujete, těch asijských fantazii, a nebo se v nich pohybujete a v tom případě toho o nich víte mnohem víc než já. Ale za zmínku rozhodně stojí Princezna Mononoke z roku 1997 a Cesta do fantazie z roku 2001. To jsou takový klasický filmy, který pokud byste se chtěli mrknout do tyhle asijské fantazy, tak tyhle dva za to stojí jako takový vlajkový lodě tohohle animovaného průmyslu. Tak, pak tady je 47 Roninů s Keanu Reevesem a Hiroyukim Sanadou, který mimochodem se teďka potkali nedávno ve Wickovi 4, na kterém jsem byl před pár dny a je naprosto boží. John Wick 4, z něj jsem byl naprosto unešený. Je to prostě akční řežba od začátku do konce, nádherně vizuálně zpracovaná luxusní bojové scény. Tak jenom taková zajímavost, že tyhle dva se potkali už v roce 2013 ve filmu 47 Roninů, který by měl taky někdy druhý díl, jestli už nemá, ale minimálně se na něm pracovalo. A je to zajímavá asijská fantazy. Jo, není to úplně jako Ačková pecka, kterou by člověk musel mít jako doma na Blu-rayku, ale za to zkouknutí to rozhodně stojí. Jo. Tak, co tu máme dál? Tygr a drak. To není asi úplně fantazie jako fantazie, ale pokud bych měl doporučit asijský film, tak Tygr a drak rozhodně. To je za mě naprosto neskutečně úžasná věc. Tak, no, a to je asi všecko. Česká fantazie, tady těch filmů moc není. Z poslední doby by asi lidi zmínili jako Princeznu zaklatou v čase, jakožto českou fantazii pohádku. Ale to je asi konec. Konec tyhlety. Tady už jsou jenom nějaký ty, už tady nejsou vyjmenované filmy, jsou tady jenom nějaký tematický záležitosti, jako nenatočený fantasy filmy, připravovaný fantasy filmy. Jožiš.
Škola dobra a zla. Tomu se prosím vás vyhněte, až to někde uvidíte. To jsem viděl a vy nemusíte. Nějaký fantasy seriály, Hra o trůny, vánoční fantasy filmy, záporáci. Jsou spíš už takový tematický kapitoly. Tohle ještě stojí za to. Pokud byste chtěli fantasy seriál, pěkný podle Neila Gaimana, o kterém už jsme tady dneska mluvili kolem Hvězdního prachu, tak Sandman. Opět si myslím, že je na Netflixu, jestli se nepletu, ale Sandman je seriálově luxusní záležitost. Četl jsem komiks, viděl jsem seriál, hodně mě mrzí, že opravdu nedodrželi, jak to říct, prostě, že dlabou na tu předlohu, jo, že se snaží být zase politicky korektní, takže postava, která v komiksu je bílej chláp, tak v seriálovém zpracování musí být černá ženská, nejlíp ještě lesba. Jo, prostě tohle ta politická korektnost mě fakt jako štve, když tím jako prznějí tu předlohu. To, že z Johna Constantina, z výborné postavy, kterou jsem viděl zpracovanou dvakrát, jednou jako Keanu Reeves ve filmu Constantine a jednou, nevím, jak se ten herec jmenuje, ale v seriálovém Arrowverse, seriál Constantine, který měl asi 13 dílů, myslím, byl výborný britský prostě borec s cigárem, cynik. Ten byl prostě vynikající a oni do toho seriálového zpracování Sandmana z postavy Johna Constantina udělali Jane Constantinovou, jeho sestřenici a něco takového, aby tam prostě hrála ženská, tak to je na přesdržku. To se nedělá, lidi. Ale i přes tyhle změny, které mě štvaly, tak ten seriál sám o sobě je vynikající, skvělý zápletky, zajímavý nápady, parádně zpracovaný vizuálně, takže Sandmana za sebe rozhodně doporučuju, ale doporučuju k zároveňským seriálem nečíst tu předlohu, protože pak byste byli zklamaný jako já. Takže skoro až tak to, že jsem tu předlohu čet, protože kdybych o tom nevěděl, tak bych ten seriál asi užil víc. Takhle mi tam ty nepřesnosti docela vadily, hlavně tyhle, které mě jako drhly do očí. Ale ten seriál je dobrý, jo? To je jako zas každopádně. Tak. Record of Lodoss War, anime seriál. To taky neznám. Record of Lodoss War. Tak na tyhle si dohledám. Poslední jednorožec a Record of Lodoss War. To mám já dneska, takový typy. No, tím jsme se dostali ke konci. Takže pokud byste chtěli mít jako ve vaší knihovničce, nejsou sponzorem tohohle pořadu, ale pokud byste chtěli mít ve vaší knihovničce tuhle fantasy encyklopedii, poměrně tlustou bichli, skoro 350 stránkovou, kde je opravdu obrovská nálož fantasy filmu, a ukážu trošku jako aspoň vnitřek, jo, vždycky tam je ten film a vedle je k němu nějaký povídání, obrázek, jo, že tam prostě získáte ke každému filmu, kdo ho natočil, v kterém roce, kdo v něm hraje, nějaký zajímavosti ze zákulisí, nějaký tipy, jestli vyhrál třeba Oscara nebo něco takového. Takže je to jako krásně zpracovaná ta knížka. Opravdu klobouk dolů. Kluci z Movie Zone jako udělali skvělou práci. Tady máme třeba Mortal Kombat. Jo. Odvedli skvělou práci. Takže ta knížka Encyklopedie fantasy filmu za to rozhodně stojí. No a pokud si nebudete kupovat knížku, tak doufám, že aspoň tím dnešním prolistováním a vytipováním těch zajímavých filmů jsem vám dal nějakou inspiraci. Takže mi napište v komentářích, který z těch filmů, co jsem tady zmiňoval, jste ještě neviděli, ale zaujal vás natolik, abyste se na něj podívali. A který z těch filmů máte rádi, který vás baví, který patří mezi vaše nejoblíbenější. Myslím si, že všechny filmy, o kterých jsem tady mluvil, že je doporučuju, že by jako stály za shlídnutí, tak jsou, jak jsem říkal na začátku, výborná inspirace k RPGčkům. Že z toho vytaháte nápady, lokace, postavy, zápletky, kostýmy, popisy místností, charaktery postav, jo, prostě tohle je to všecko. Že to z toho můžete vyčerpávat, kombinovat mezi sebou
a vymýšlet z toho geniální questy pro vaše RPGčka nebo zajímavý CPčka. Takže kde jinde najít nápady a inspiraci než ve fantasy filmech? To je jako, za mě to je primární zdroj nápadů a inspirace pro RPGčka, pro PJování, pro hraní postav. Tak filmy jsou prostě tím hlavním zdrojem, odkud tahám nápady, protože to tam je. Knížky jsou super, ale snažím se, aby moje popisy byly jako vizuální. Takže potřebuji taky jako vizuální podněty, vidět kostýmy, vidět lokace, slyšet hudbu u toho, jo, tohle všecko. A takže ty fantasy filmy pro mě jsou fakt jako ten hlavní zdroj. Proto mám nakoukáno, spousta lidí jako píšete Dračí princ, jo, na to teďka taky koukám. Ono vůbec na tom Netflixu se teďka objevilo těchto těch docela dost. Byl tam Dragon Age se tam objevil, Dračí prince tam objevil, Dota, Dragon Blood, něco takového, Dračí krev tam je teďka. Jo, těch fantasy seriálů je docela dost, na tom Netflixu opravdu tam jsou tyhle animáky, je tam samozřejmě Arcane, který je jako vynikající fantasy seriál. Castlevania, přesně, to byl další seriál, který jsem zkouknul všechny čtyři série, když jsme začínali hrát Strádovo prokletí. Děkuji za připomenutí. Výborně. Přesně tak, Dračí princ, Castlevania. Tohle všechno jsou věci, které prostě jako fakt sleduju jako z pohledu PJ a tahám ho tam do nápady, který nekopíruju, ale používám některé ty prvky a kombinuju je s něčím jiným a pak se snažím přinášet jakoby nějaký originální věci do naší hry a mým hráčům. Takže když se mě pak někdo ptá, jako kde chodíš na ty nápady a jak přicházíš na zápletky, jak přicházíš na postavy nebo něco, čumím na filmy a na seriály. To je jako moje 90% mojí výuky, jak já studuju na PJ a na hry. Tak prostě koukám na filmy a hlavně teda kromě toho, že na ty filmy koukám, tak čtu i takovýhle knížky nebo různý články, kde to různí kritici rozebírají. A to zákulisí je často velmi zajímavý a různé ty jejich připomínky generují další a další nápady, které potom používám. Takže nejenom, že bych to tupě konzumoval, ale protože sám jsem režisér a herec a producent a scénárista a všecko, tak i rozbor těch filmů mě přináší jako spoustu dalších informací, které mě pomáhají v tom PJování. Takže pokud se chcete zlepšit ve vašem PJování, ve vašich RPGčkách, koukejte na filmy. Koukejte na filmy, čtěte knížky, hrajte počítačové hry. Z toho žánru, který hrajete, z těch podobných světů, který vás baví. To nemusí být fantasy, jestli hrajete sci-fi, tak koukejte na sci-fi filmy. Jestli hrajete nějaký volání Cthulhu, tak koukejte na horory. Jo? Prostě koukejte na ty žánry, na ty filmy, které chcete hrát. A tahejte si odtamtud inspiraci do vaší databáze, to se vám ukládá tady v hlavě, pak to ve správnou chvíli jenom vytáhnete, použijete a vaši hráči budou unešený s tím geniálním nápadem, který jste zrovna přinesli. A vy si řeknete, jo, v pohodě, že to jsem viděl předevčírem v Hvězdní bráně a dneska se to hodilo, tak tady to máte. Tak jo, hele, moc díky všem, kdo jste se dneska připojili. Doufám, že to nebylo zbytečný. Fakt se snažím jako tady tvořit něco, co by vám přineslo, něco, co vám pomůže. Takže dneska to fakt bylo o tom, abyste získali inspiraci a nějaký tipy na filmy, které byste si mohli skouknout a které by vám mohly pomoct ve vaší hře. Takže doufám, že to aspoň k něčemu bylo, že vám to pomohlo, že aspoň jeden nebo dva filmy z toho jste ještě neviděli a po dnešním videu si je najdete a podíváte se na ně a doufám, že se vám budou líbit. Že mě nebudete proklínat, že jsem zabil 2 hodiny vašeho života nějakou kravinou, která je úplně zbytečná, trapná a kterou jste vůbec nepotřebovali vidět. Takže snad ne. Lovecrafta. To by musel udělat někdo jiný. Já Lovecrafta moc neznám. Četl jsem pár povídek, ale nějaký filmový zpracování nebo něco jsem žádný neviděl. Takže v tom se bohužel nevyznám, takže o tom nemůžu moc mluvit. Takže to bude muset udělat někdo jiný, asi na téma Lovecrafta. Ten taky, jako určitě tam budou superový filmy v podobných žánrech, ale bohužel jdou mimo můj obor. Tam nemám nakoukáno. Nestíhám všechno. Dělám toho spoustu,
Bohužel nestíhám všecko, i když bych někdy rád. Nemám nakoukaný steampunk, nemám nakoukaný hororový záležitosti, nemám tolik nakoukaný sci-fi. Jo, nemám nakoukaný Star Treky, nemám nakoukanou nějakou Babylon 5 a Battlestar Galactiku a tyhle všechny záležitosti, to prostě už jsem nestíhal. Viděl jsem jenom nějaký základy, Star Wars, Hvězdnou bránu, jako něco jo. Ale není toho tolik jako v tom žánru ty fantasy. Takže to jsou věci, do kterých se nepouštím, protože já když už chci něco točit, tak se v tom chci aspoň trošku orientovat, abych dokázal něco říct a nějakým způsobem pomoct, abych tady jenom neplácal na prázdno něco, čemu nerozumím. Takže Lovecrafta se ode mě nejspíš nedočkáte. Možná časem, pokud se k němu dostanu, přečtu si ho komplet, zkouknu pár filmů, tak třeba i na něj dojde, ale určitě to nebude v příštích 2, 3 letech. Tak jo, díky všem, kdo jste tu dneska byli. Dejte mi vědět v komentářích pod videem, jestli vám to pomohlo, jestli to vůbec k něčemu bylo, případně jestli se nějakého takového tématu máme někdy zase držet. Mějte se krásně a uvidíme se příště u nějakého dalšího videa.